Ahoj, děti! Strana 44 je zakončena pátým cvičením, což je slovní úloha. Slovní úlohy vy zvládáte a na této stránce jsme hodně vysvětlovali společně, tak byste se do toho mohli pustit samostatně. Prosím, přerušte video a za chvíli si porovnáme řešení. Dejte se do práce! Děkuji, takže teď je řada na mě, nejdříve sečtením a potom s výpočtem. Takže přečteme si zadání. Přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Zadání slovní úlohy. Žáci z druhé A, druhé B a druhé C sbírali pomerančovou kůru. Celkem odevzdali 52 kg. Ve druhé A odevzdali 44 kg a ve druhé B odevzdali 6 kg. Kolik kilogramů pomerančové kůry odevzdali ve druhé C? Slovní úloha, otázka, kterou potrhneme. Tak, výborně. Nyní se pustím do vyplňování zápisu. Takže co já vím? že žáci druhého ročníku, který se skládá ze tří tříd, sbírali pomerančovou kůru. Celkem všechny tři třídy dohromady odevzdali 52 kg. Takže zapíši 52 a pozor, ty kilogramy tady musí být v tom zápise. No a teďka víme jenom druhou A a druhou B. Druhá C je neznámá. Takže druhá A odevzdala 44 kilogramy a druhá B 6 kilogramů. No a nevím, neznám druhou C. Tak jak já mohu uvažovat? Tak tohle jsou všichni druháci. Vím, že to je 50, že nazbírali 52 kg. Vím, že ti druháci jsou ve třech třídách. Ve třídě A, ve třídě B, ve třídě C. Já, jak jsem před chvílí říkal, vím, kolik nazbírali všichni, ale také vím, kolik nazbíralo Ačko a Bčko. Nevím, Cčko. Takže co já můžu udělat? Já můžu Sečíst ty dvě třídy dohromady a když to uberu od celku, tak mě zbyde to C. Takže tohleto musím dát do nějaké závorky. Takže ještě jednou. Vím, kolik dohromady, no, ale tady ty jednotky do toho příkladu psát nebudu. Mm -mm. Tady by se mně to nevešlo. 50. 52. A teďka jsem říkal, že od toho uberu Ačko a Bčko dohromady. A že to dám do závorky. Takže 44 plus 6, to je to, co nazbíralo Ačko a Bčko dohromady. No a výsledek. No, takže závorku jsem si tady vytvořil. Závorku počítáme nejdříve, ale není na začátku, takže k ní se musím nejdříve propsat, prokousat. 52 minus v závorce 44 plus 6, to je 50, rovná se 2. Tak, no a zapomněl bych na znázornění. 52, to je 5 desítek, pět desítek, no tak. A dvě jednotky, no a ještě, že jsem si to udělal takhle, že jsem to Ačko a Bčko sečetl, krásně se mi to znázornuje. Mínus pět desítek, minus padesát a vidím, že tady zůstaly dvě jednotky, čili dva kilogramy. Tak a jdeme na odpověď. Kolik kilogramů pomerančové kůry odevzdali ve druhé C? ve druhé C odevzdali 2 kilogramy pomerančové kůry. Tak jdeme na to. Ve druhé C, na začátku věty velké písmeno, V, a teďka druhé C, když to je takhle druhá A, druhá B, druhá C, tak za tou dvojkou musí být tečka, jinak by se to četlo dvě C, ale tohle to se čte druhá C. No a tady se píší tiskací písmena v označení těch tříd. Ve druhé C odevzdali o D dá li dva kilogramy, tady už zase ty jednotky musí být. No a teďka by se mě se mělo vejít pomerančové kůry. Hmm. Tak to se mě sem nevejde. Kdybych sem napsal jenom kůry, no tak to může být třeba březová kůra. Tak já to udělám takhle, já tady udělám tečku, a protože to patří k téhle slovní úloze, tak snad každý pochopí, že pomerančové kůry. Ale jestli píšete menším písmem než já, tak se vám to sem vejde. Tak já jsem zvědavý tady na to řešení. Já, jo, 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 znázornění taky. Příklad také ve druhé C odezdali 2 kilogramy. Ano, samozřejmě, mělo by to tady být, pomerančové kůry. Ale teď mě napadá, jestli náhodou někdo z vás to nepočítal ještě jinak. Od toho celku nejdříve odečíst jednu, jednu třídu, potom odečíst druhou třídu a zbyde nám ta třetí. Jak by takový příklad vypadal? 52 minus 44 Minus 6, no ale 52 minus 44, to jsme ještě úplně nepočítali, ale možná, že mezi vámi jsou takoví počtáři, kteří to zvládnou. Takže to zkusíme společně. 52, nejdříve bez, desíde, bez desítek, minus 40, rovná se 12, 12 minus 4, odečet sem ještě jednotky, rovná se 8 minus 6, teď jsem si tohle to obsal, rovná se 2. Tak. Takže tohle to je druhý, druhý způsob. Tady tu část příkladu jsem si přenesl sem, tohle jsem obsal sem a výsledek, výsledek je stejný. Tak, jak jste to počítali? S tou závorkou? A nebo jste se takhle trošku nadřeli s počítáním? Ono to vypadá jednodušeji, ale tady, tu, tady ta část je trošku náročnější. Hm?